Nultý ročník závodu ve šplhu na laně připomněl v hradecké TJ Montas odkaz držitele zlaté olympijské medaile Bedřicha Šubčíka. Ten zlatou medaili získal na 8. olympijských hrách v Paříži v roce 1924 za dnes již neexistující disciplínu šplh na laně bez přírazu. Akci přijel podpořit i syn tohoto olympionika Miroslav Šubčík. No tak takhle, já jsem tím velice potěšen, že se jako na to tátovo jméno nezapomnělo. A byl to úspěch, vlastně on se zúčastnil olympiády, nebo respektive s družstvem Sokola Brno se zúčastnil olympiády v roce 1924. Původně tam byl jako náhradník, nebo respektive byl jako náhradník a nakonec prostě si tam odtamtud odvezl ten zlatý metál ve šplhu. No a potom, protože se zasloužil i o další činnost, další jako cvičení bradla, kruhy, hrazdu, takže ještě bronzovou medaili jako za družstva. Ve šplhu na laně se závodilo v několika kategoriích. Dětské, dorostenecké a šplh okusili i ženy a muži. Náročnost disciplíny si žádala i diváckou podporu a fanoušci se rozhodně nenechali zahambit a poctivě fandili. Tento závod nebyl zařazen do série velkých cen. Organizátoři ale slibují, že za rok podobný závod uspořádají znovu.